Já můžu jít, Jardo, do práce klidně pěšky. Ne. Žena jako ty, ta nebude chodit pěšky. Jani, co ti je? Já jenom nechápu, jak jsi to mohla udělat. A co? Jak jsi mohla přát něco takového a nechat Ludka Černýho. Já vůbec nechápu, o čem mluvíš. O trpaslíkovi přece. O jakém trpaslíkovi? Uděláme si dneska hezký večer? Ano. Ano, uděláme. Yo, sexy bitch, yeah. Co to je jako tohle? Feromony naší matky. To je takový problém, že si jde pár chlapů koupit pro vás? Dobrý den! Provaznická sezóna. Odvez děti do školy, já to tady zvládnu. Jo, nezapomeň na skladní ty sítě, jej, lásku. Papa. Ne, to bude. Vás tady je. Musíš mě takhle lekat? Samozřejmě, lásko, tak jste slyšeli, ne? Vypadni to. Chtěl bych tě potkat v Lukách. Vypadni to. Ňadra držet. Koho chceš potkávat v Lukách? Ty vole, tam půl na kopu, tě prdel. Já si koupím ještě. Jo, jasně, to mi cuk ti narvu do zadku, debile. Pojďte. Vypadni, neslyšel. Jo, děkujeme. Dali rajzlu. Jardo, to jsem já, můžu? Vypadni. Dobrý. Čau, segra. Co se tady děje? Ty vypadáš výborně. Ty jsi zhubla, nebo? Jo, děkuju. Ona vypadá výborně. A dneska byla báječná tržba. Kareš konečně převrtal tu poličku a Vlášek přijde opravit ty stoupač. Hele, to by tady někdo namaloval v obrázek? Mhm. Dochází motouzy, jo? Mohl bys pro ně skočit dozadu. Motouzy? Tvé oči jsou jako zelené motouzy, které když rozmotávám, tak se do nich zamotávám. Co to je? Je z tebe hotovej? Mhm. Lásko, koberce jsou vyluxovaný. Prádlo je vypraný. Teď ho jenom rozvěsím.